smlouva o půjčce by tento závěr nezměnila. Na druhou stranu by samozřejmě byla důležitým skutkovým důkazem pro něco, co stejně bylo prokázáno, to znamená pro verzi pana obžalovaného Bárty. No, ale z toho pohledu je otvorení dveří kolegyni v parlamentě je možné požádat za ústupok nějaký alebo úplatok. Já prostě já bych požádal, abychom při výkladu zákonu postupovali. Dobře, ale takže aj existencia té smlouvy o půjčce by neoslobodila pana Bartu. Ak by byla výhodnější jako půjčka v banke. Záleží samozřejmě na tom, zda se jedná o drobné zvýhodnění, o náhodný rozdíl, ale tady byla důležitá i ta motivace. Děkujeme. Samozřejmě není možné kriminalizovat naprosté nesmysly, to určitě ne. Vy jste mluvil o polehčujících okolnostech obžalovaného Bárty. V čem je společensky nebezpečnější provinění obžalovaného Škárky, který jaksi byl i ten, kdo upozorňoval orgány činné v trestním řízení na možné neoprávněné nezákonné jednání? On byl také doposud bezúhonná osoba.